Oh, ouais. Takže na zdar lidi, já jsem Miloš a dneska v dnešním videu vám ukážu my morning routine. Takže vám ukážu, jak se připravuju do školy, jak tady ten money maker připravuju, jo? Tak můžeme jít na to, pojďte. No tak jako asi většina normálních lidí, tak spím, že jo, no, spím půl, ale takový tvrdý spánek, že jo, no, tak po jaký době se i taky probudím, že jo, probuzení není nikdy nějak moc hezký, ale tak to zvládám, že jo, už jsem uspělý, no. No, pak jdu do koupelny, cestou se vezmu snídaní, no, no, tady mám jako. No, tak jsem v koupelně, rychle se nasnídám, dobrý, to musím mít za sebou, že jo. No a pak přijde sprcha rychlá. Pak přijde rychlá sprcha, no a močím se tu svoji držku. Trochu se vysmrkám, dostanu ze sebe ty sračky ještě z toho chlastu, že jo, tak to je klasika, že jo, no, tak přejdem na hairstyle, no tak začnem tím, že normálně si namočím hlas, vlasy, že jo, protože mám tý slepený od chlastu, že jo. No, tak se rozmrdám, nejdřív se usuším, pak nějaký tužidlo nebo nějaký to, nebo si do nich prostě fusnete, že jo, to je dobrý taky. No, pak si to trochu učísnete, aby to trochu vypadalo, že jo, aby to bylo jen tak taky, jak kdybyste koně měli, jo. Prostě ještě nějak třeba gelem nebo něco, to zase fusněte, že jo. No, a teď přichází oblečení, to mi trvá většinou hodně dlouho, jak si můžete všimnout. No, by se měli, tak už vycházíme do školy, vezmu si tašku, no, oblíknu si ty svoje šůzy, že jo, za 1500, víte co, v United Shopu, no, tak si to můžem dovolit, že jo, to víte co. No, tak oblíknu se, poslední úpravy před zrcadlem, že ani jste neviděli, tak no. Dveře zavírat nemusím, protože jako, co mám v píči, jo, nějaký dveře, ale oblíknu se samozřejmě výtahu, protože za minutu mi začíná škola, že jo, tak proč bych měl zdržovat. No, tak se oblíknu, že jo, pak se do té školy těším, už jsem takový natěšený, ale co se ptáte možná, jako proč jdu jenom v triku, ale tak co, venku 10 stupňů a jdu v triku, jako to nevadí, že jo. No, takhle jak to probíhá moje morning routine, tak se snad uvidíme u dalšího videa. Nazdar.